Rok 2020 nám cestování opravdu moc neusnadňoval. Já jsem i přesto zažila ty nejkrásnější 2 měsíce. Léto bylo ve znamení spontánních rozhodnutí. Během 1 týdne jsem si našla dobrovolničení, koupila vybavení na kempování, letenku a odjela vstříc dobrodružství. Na Island. První měsíc jsem strávila na farmě ležící na úplném severu ostrova. Vidíte tu červenou tečku dole? Tak to je ona. O tomto místě se v mnoha průvodcích nepíše. Je to maličký fjord obklopený krásnými horami, celoročně pokryté ledem s tou nejčistší vodou. Byla jsem tam u místní rodiny, která vlastnila hektary bramborových polí a stovky ovcí, které byly potřeba na zimu nahnat zpátky z hor. Ovcí je na Islandu asi 2,5krát více než lidí, ale přestože Islanďanů moc není, jsou to úžasní lidé. Naučili mě chytat ryby, jezdit na koni. Takovéto západy slunce vždy bývaly tím nejkrásnějším zakončením dne. Mimo to jsem se tam rozhodně sama nenudila. Vylezla jsem na každičký vrchol, na který jsem si jen ukázala. Každý volný den jsem chodila na výlety. Brodila jsem řeky. Dívala jsem se, jak se vlévají do oceánu. Objevila horký geotermální pramen, který se proměnil v horký vodopád. Šla jsem na místa, kde podle map ani cesta nevedla. Sama, bez signálu a nejšťastnější na světě. Spala jsem na místech, kde nejbližší živí tvorové okolo mě byly jen ptáci, lišky, ovce, veleryby. Měla jsem spoustu času na to cvičit jógu, otužovat se v oceánu a meditovat. Našla jsem naprostý vnitřní klid. Po těchto krásných týdnech byl čas zase posunout. Zbalila jsem si batoh, stoupla si na kraj silnice a zvedla palec nahoru. Díky tomu jsem byla schopna se dopravit naprosto kamkoliv. Nastopovala jsem přes 3,5 tisíce kilometrů a jela více než 40 auty. Místní mi dělali ty nejlepší průvodce. Občas mě u sebe nechali i přespávat a často jsem s nimi strávila i několik dní. Procházela jsem se v sopečných oblastech. Viděla jsem vysněnou polární zář.
Vylezla jsem dalších spoustu hor. Neskutečný. Plavila se na kánoji v ledovcové laguně mezi tulení. To je bomba. Navštívila jsem pláže, jezera. Spoustu vodopádů, včetně toho nejmohutnějšího v Evropě a dalšího horkého. Užívala si spoustu výřivek a horkých pramenů. Ať už schované v jeskyni, nebo modrou lagunu. Občasné hodiny čekání. Každý den v jiném ročním období. Spaní ve stanu i v minusových teplotách. Desítky nachozených kilometrů s krosnou. A to všechno stálo maximálně za to, protože z těchto zážitků budu žít ještě hodně dlouho. Na závěr jsem navštívila místo, na kterém jsem měla tu možnost pár let nazpět chvíli žít. Maličký ostrůvek na jihu Islandu s aktivní sopkou, horami a těmi nejmilejšími lidmi. Heimaey. Tohle je to místo, díky kterému jsem si Island tak zamilovala. A to je to místo, na které se budu vždy vracet. Island má opravdu hodně co nabídnout. Je to ta země, ze které vám spadne brada na zem. Je to místo, které vás naučí vážit si a respektovat přírodu. A já už teď plánuji, kdy se tam zase vrátím. Děkuji všem, kteří byli součástí této mojí cesty. A všem, kteří to dokoukali až sem do konce. Přála bych každému, aby si mohl takovéhle 2 měsíce zažít.